Moskva podle mluvčí ruské diplomacie Marie Zacharovové podnikne odvětné kroky kvůli nájmu za pozemky v České republice. Česko ho chce žádat zpětně za 3 roky za plochy, které využívá bezplatně ruské velvyslanectví. Podle premiéra Petra Fialy a ministra zahraničí Jana Lipavského je ale používá k jiným než diplomatickým účelům. A tak není důvod je nadále poskytovat zdarma. Já bych se ničeho velkého neobával, to řekl poslanec Pavel Žáček o možné odvětě ze strany Ruska. Naopak poslanec Radek Kotene neví, jaké následky může mít požadavek českého ministerstva zahraničí. Tak to skutečně netuším, jaké by mohly být odvetné kroky, možná recipročně zase za pronájem ambasády na území, tak by možná chtěli to samé, ale to skutečně nejsem schopen říci. Já si myslím, že se to může týkat, je to náznak toho, že by se to mohlo týkat toho v uvozovkách slavného českého domu v Moskvě. Nicméně já podporuji vládu ministra zahraničních věcí, že udělali naprosto správnou věc. Ty objekty byly využívány k jiným účelům v minulosti, včetně špionážním účelům, čili my bychom to měli narovnat a není důvod. Byl to taky mimochodem rezultát okupace z roku 68 v 70. letech, kdy normální vláda přijala tato vstřícná opatření vůči sovětské diplomaci a dneska je situace, kdy to musíme narovnat a já to naprosto podporuji. V tomto smyslu my máme stejně zablokovány některé ty aktivity, které bychom měli mít na základě vzájemných vztahů, na základě vzájemných dohod v Moskvě a Rusové stejně naplňují, čili já bych se ničeho velkého neobával.